To je to jméno té školy? Jo. Oh, PVHS, Palo Verde High School. PVHS. Takže tady mám takové boty. Můžeš klidně rád blíž. Jsou taky piškoty. Piškutky. Jsou trošku už vojetý, ale protože se na nich tancuje, že? Jo. Tak vlastně to máme pro balet a pro jazz. Takže na tom se otáčíš, nebo otáčíš, prostě děláš turns. Takže tohle máš nohu, jakože máš patu venku. Jo, to dodáš do toho a patu máš venku a vlastně to takhle všechno napadá. A pomáhá to? Musíš dělat třeba 7 otoček nebo 10, takže děláš ty seconds. Aby se ti nespálila noha. I get it. Jaký games děláte? Fotbalový zápasy? Fotbalový, potom děláme basketball. Basketball. Potom děláme wrestling jsme dělali. Není to hrozně moc? Jaký...